Zdravím a vítám vás u dalšího videa ze hry Master of Orion. V minulém díle jsme tady trošku zase rektili toho terana. A no, ukázali jsme mu, zač je toho loket. Tady koukám, že se tady snaží nějak rozšiřovat. Má tady kolonizační loď a torpédoborce. Asi přemýšlí o tom, že se dostane do nějakých útočných tady manévrů a snaží se zdrhnout s tou svojí blbostí, ale to já se mu pokusím v tom zabránit. Má docela silnou flotilu, ale no, já nevím, jestli se mám snažit. Mně jako je asi upřímně jedno, co s ním bude. Chci zabrat tu jeho planetu, nebo nechci? Populace 6 ze 14. Já jsem tam schodil docela hodně bomb. Ono je teda možný, že to třeba něco z toho předělal na kolonizační, já nevím, co jako bych tam úplně chtěl. Ona to není zas tak dobrá planeta, jako bylo by dobrý ho asi vyhubit, ale nevím, jestli se to vyplatí. Jinak co to tady máme za zmetky, vesmírný piráty, máme prý o hodně lepší flotilku. Máme to normálně automaticky, nebudeme se zdržovat. S těma pirátama je to úplně smutný, prostě já mám 3% té štítu, nebo kolik mi to sežralo. Proti třem lidím, no, jako ty piráti takhle ke konci už potom nemají úplně moc důvod existovat. Každopádně, já jsem tady cestoval s tou kolonizační lodí sem, abych zabral tuhle tu supernovou planetu, velkou pozemskou. Když se otočím a pojedu je zabít, tak na tom ztratím 10 kol a za tu dobu by tam možná mohl přiletět ten zmetkojední blbec. Ale 6 kol to trvá, no, ty navíc něco letí, to je teda pirát, no. Nemůžeme to tam poslat samotný právě kvůli těm pirátům, takže já bych se na to asi vykasal. Každopádně, co to tady máme? Nebezpečná flotila, no ta je nebezpečná, to je jak moje prdy. Ta taky není zrovna nebezpečná. Co to bylo teď, jsem si to nepřečet. Co mám dělat? Tady máme plnou populaci, vyděláváme biliardy, děláme vojenský transport. Nechápu, co to bylo úplně za to. Jsou nějaký flotily. A to je furt to samý, jako ona mi to ukazuje na jednu tu flotilu třeba dvakrát. Tady to je nějaká nová flotila. Pirátský planetár, to jsou prostě to se střelím jednou nějakou kolonizační lodí, co poletí okolo. Takže jako, nevím úplně, těch bych se nebál, no. Chceš mírovou smlouvu, jo? Já si myslím, že mírovou smlouvu absolutně pro mě jako nic nebude. Kdyby mi k tomu něco dal, že on vůbec nic nemá, jako tady žádná ambasáda, to je hezký, no, nechceš mi dát kredity? Buď, no, kreditu má tři prdele, ale nějak mi si je nemůžu vzít. Zadarmo určitě mu mír dávat nebudu, protože on nemá jaksi. Já ho tady držím v pasti, že jo, je pravda, že on pokud na mě vyletí těmhle s tím, tak mi rozstřílí tady to celkem jako bez diskuze, ale já ho pak, že jo, můžu rozmlátit touhle s tou flotilou, jakmile jsem dostanu. Co já bych měl udělat je rozdělit si tu flotilu, ale letět třeba s dvěma těma fregatama, protože jedna ta fregata by měla úplně v pohodě, kde tady byla ta pirátská flotila. No, jako dvě fregaty a jedna kolonizační loď absolutně nemají to, takže já takhle rozdělím a vezmeme jenom tyhle ty tři lodičky a ty pošlem sem zbytek té flotily, která má pořád 600 útok, to znamená daleko víc než tady ten zmetek, ten přesunem takhle tady k tomuhle systému. To si myslím, že jsem měl udělat trošku dřív, no. Kolonie se rozrostla, výborně! 5 ze 14 populace, nevím, proč jste všichni na produkci, hoši. Ta je planeta, koukám za všechny prachy teda, ona je tundrovitá s vysokou gravitací, no. No, co se dá dělat. Tady s tím borcem budeme chvilinku čekat a doufám, že se s ním s tou lodí nezačne hejbat. Začne, ale naproti týmí. Tak vy borci teda seďte tady a strašte tady. Počkej, on se tam přesunul jenom. Tady já tomu nerozumím, kde má tu kolonizační loď? Teď byla tady v téhle flotile? Tady normálně by měla být flotila B, protože to vypadá, že tady jsou jakože dvě nad sebou. Já to tam mám taky, ale takže. Takže to. Já jsem zmatený tak z téhle hry někdy. Tady to nepíše, ono je možný, že nevidím lodě, co jsou v orbitě. Docela je pravděpodobný, no. Že já jakmile se rozletím proti němu, tak on se rozletí proti mně a budeme se tady zase honit jak myši. Jak kočka s myší, no. Ale můžeme to. Ne, počkej, nebudem, já jsem tam zatah. Hele, dobrý den. Tak jo, tak pojď.
Tak pojď! A to si vychutnáme, převzít velení, hehehe. Už jsem se lekl, že máme jenom ty dvě lodě. To je první souboj toho našeho křižáka. Má moc hezký lodě teda. Vždyť příště, až budu hrát, se podívám na ty terany asi. Tady máme tyhle ty. A už se dá konečně zoomovat, to myslím do vší dobu nešlo v minulý verzi. Teď jsem stahoval patch, jsem musel čekat, než se mi stáhne giga updateů. Musel jsem dokonce přesunovat něco, ale co to je krásný. Koukám, že mám nějaký speciální to. Jo, tady je ta aktivní obrana proti těm torpédům. Ty krávo. Tady ty teda proletěli se netrefily nějakým způsobem. Oni dělali nějaký uhybný manévry? Wow. Oni se mi normálně vyhejbají? To bych zakázal? No. Jediná loď, na kterou stříleli, byl ten křižák a asi brali jednu pětinu života, takže tam... Je to strašně to, no, je to... Nepřiměřený, jako když on měl sílu, která byla sice o hodně menší než já, ale čekal bych, že třeba kdyby se soustředil na ty fregaty, jak by možná jednu mohl se střelit, že on tak nějak úplně to. Přesně z torpéd máme 0%, takže měl evidentně nějakou ochranu proti těm torpédům, no. Ale to je na min. My tady sedíme na téhle blbosti, když na to zautočíme, tak asi dostaneme pěkně na prdel. Šance na vítězství špatný, OK, jenže ono to na nás nezautočí, že jo, je to základna, že my si pak přiletíme. Nebo já tady s ní budu sedět, aby mi neutek svou blbou kolonizační lodí, tu vymlátím. A bude. A bude. Tak, co vy hoši? Co vy si zase stěžujete? Zařízení na obohacování půdy. Potrava na buňku. To je tam úplně k ničemu. To vzhledem tomu, že máme jenom jednoho človíčka na tom a nepotřebujeme jídlo každopádně, ale hlubomořské chlazení. Nevím teda, jakým chlazením úplně pomůže k vědě, ale tak, no. Nebudem radši tohle z toho rozebírat nějakým způsobem. To se určitě hodí, znečištění se určitě hodí taky a asi určitě víc než tohle z toho, jak tak na to koukám. Takže dáme toxický procesory. A pak až tohle z toho postavíme, tak uvidíme, jak to vypadá s tím znečištěním. Možná budeme muset chvilku počkat, protože... Nechceme, aby nám to spadlo o úroveň, to by bylo velká škoda přijít o takovouhle hezkou planetu. Tady to bude asi to samé, co? I když tady to znečištění není tak hrozný, takže tady to tolik není nutný, ale populace je na 10, jo, takže zase tady je to úplně zbytečný, no, tak to asi půjdeme do toho procesoru a budeme čekat, než budou nějaký rozumnější věci na vystavení. A je totiž za 20 kol budeme mít maximální populaci. Mohli bychom možná přesunout sem jednoho borce, stavit toho, ať je to trošku dřív. Možná dva borce, stavit toho za 9 kol. Ten toxický procesor stejně nějak není jako důležitý. A musíme začít přemýšlet, co dělat zase s kreditama. Máme teď 180 za kolo, možná bychom mohli trošku stáhnout daně. Když 3 000 za jednotku není tolik. A jak vidíme, tak nemáme ani jednoho stávkujícího. Co když to dáme na 4? 5 stávkujících, no. Na jakých je to planetách? Ve stávce 1? Ukaž mi tu planetu, halo. Jo, takhle. Tady to bude tím, že tady ta morálka 90%, ale tady mám postavení všechny budovy na to. OK, takže nevyhnu se nějakým stávkám, pokud budu mít takhle vysoký daně. Tak to necháme na těch 3, nebudeme blbnout tady. A budeme doufat, že časem se to nějak... Tady ten overview je strašně hezký, tady vidíme, na jakých planetách se co staví, že je tam úklid znečištění a že tady na těch... kolik máme populace, tady to není úplně, máme ty 3 planety v té tukaně, tady se můžeme krásně podívat, no to už asi nemusíme uklízet to znečištění, když máme 28% a začneme stavit vesmírný přístavy a všechny tyhle ty kokotince, teda, to není asi úplně správný slovo. Kasárna Marňáku, doporučuje mi to, naš sociální poradci, doporučit tento úzel, jo, no ty jo. Když mi to doporučuje sám sociální poradce, tak to bych byl blbej, abych mu řekl, že ne. Koukám. Tady je jeden pán. 92 kolbe, nevím, maximální populaci. Já bych to trošku zrychlil. No. A zase tady taky je to úplně zbytečný. Budeme dělat borce. 5 borců budeme stavět. To, kolik nám zaberou velitelských bodů? 2 a jich 5, takže 10. Tam máme 52 bodů. OK, tak to asi nebude problémek. No, to jsme zase pryč z toho menu. A tady máme čas na útok. Já mám pocit, že se k tomu přidá ta jeho planeta. Jestli, když já jsem to tam už zrektil, že jo? On tam měl nějakou tu... Hele, on se točí tam. To je taková piruetka tady. Uděláme takhle piruetku, aby jsme jim ukázali, že začít toho loket. A teď piruetku na druhou stranu. Tak. Teď už se nás bojí.
Dokázal postavit zpátky hvězdnou základnu, kterou jsem, myslím, vyrektil minule, ale nemá tu raketovou. No, kolonizační loď, to by snad mělo být v pohodě, ne? Já tomu věřím. Já tomu věřím, hoši. Ono to totiž, ten counter tam dole není úplně přesný. Jediný, co je asi důležitý, je, aby ten náš křižák schytával ty rány, a ne ta... A ne ty ostatní lodě. Ty ostatní lodě by se mohly trošku toho, protože ten křižák má nějaký protiraketový obrany a to ta hvězdná základna jich má strašně moc. Hvězdná brána ne, to je něco jiného, to je seriál. Doufejme, že ta začne střílet potom křižákovi zase jako minule, ty by mohly nějakým způsobem rozumně vydržet. Takže tady s těma, už po nich posílá ty torpéda a ty si myslím, že budou velmi efektivní, no on to sestřelil prostě všechno. Si myslím, že ty torpéda, pokud by teda netrefili, já si to pozastavu, sorry, kdyby ty torpéda netrefili tady ty blbej šutrák, tak by mohly být docela efektivní, to by mě zajímalo. Tak se podíváme, prolítávají tady torpéda, co udělají hezkýho? Ty krávo, docela efektivní do štítů. Jsem bral tu celou část, ale náš křižák tady dostává docela rektáž. Od jeho kulometů, nebo rektáž, no to je silný slovo. Dává damage, ale si myslím, že jakmile my proletíme jeho štítama, tak absolutně nebude mít šanci. Což se právě stalo, teď by mě ty torpéda by měly dávat hodně slušný damage. Bohužel jeho, on má nějaký protištítový zbraně, který mi vyřazují štíty na všech lodích. A to by mohlo být dost nepříjemný pro toho křižáka, naštěstí, ale on má právě ty protitorpédové zbraně, které strašně moc mění. Abych se teď stáhnul s tou lodí, možná jestli stačíme. Zapli se nám štíty. Trošku přidej, kámo. Trošku přidej, ne! Je dobrý, má štíty v pohodě teď. Tak snad by mohl změnit cíl třeba? Nemění cíl, ale dobrý. Máme ho akorát včas. Tak teď ta kolonizační loď nás snad nevěde. Dělal hezký manévry docela na to, jako nevím, jestli by to bylo úplně reálný s nějakou vesmírnou lodí. Vzhledem tomu, že tam není žádný odpor, takže se blbě docela otáčí na místě, ale tak... No tak, to víme, no. To víme, teda jiné jsou evidentně na jiný úrovni úplně. To bylo docela těsný, ale my jsme přišli do křižáka, měl jsem se s ním začít stahovat o hodně dřív, čekal jsem, že teda odvymění ty cíle, no, ale... co se dá dělat? Tady je další vězná základna, vojenská základna, která bude úplně stejně kvalitní jako to. Já můžu počkat, než se mi ten křižák tady nějakým způsobem jako zvedne se ta jeho úroveň, zvednou se jeho životy, nebo je má na maximálce. Tady to zase není jak vidět, no, to je dost nepříjemný. To nevadí. Přesuneme se tam, ty tady čekej. Ty nemáš jako na nic co řešit. Sám asi úplně šanci proti ním nemáš. Tady jsou pirátský flotily. A jsou tady silikoidácký torpedoborce, který jsou dost slušný útok. Mají 177 na jednu loď, mají dvě fregaty, mají 140, no. Uvidíme, co to bude v pohodě. Snad na nás nezautočí. Protože to bych určitě přišel o to, co v téhle fázi vesmíru mám. Tady ty dvě lodě se spojily, já se podívám tady na ten útok. A křižák je opravený, OK, tak to v tom případě není co řešit. Skočíme do automatického boje. Krásně uvidíme, jak nám přivítají postupně ty lodičky. Ještě jedna chybí, ne? Ne? Tak borec byl to. Jenom zautočíme prostě, tady není asi důvod nějak co řešit. Tady máme o něco větší. To máme ty dva borce navíc ještě, i když, počkat, jednoho borce navíc, že jo? Jednoho jsme předtím měli, no ale to by mělo být určitě dostatečný. Možná teda zase stejnou taktiku, nechceme se nechat to sestřelit s těma malinkýma loďkama, který prostě nemají kapacitu na to, aby těmhle s těm odolali. Těm jeho zbraním. Zapnout UI. Co to je? Tady jaký tlačítko zapnout UI, co vůbec nic nedělá. Tak zapnout UI. Aha, to je nějaká nízkourovňová hvězdná základna. Ono totiž, když člověk upgradeuje, takže ho na planetě se mu upgradeujou automaticky. Ale když je má takhle někde venku, tak k ním musí přiletět. No tak to opravdu nebyl problém, teda to se nedostalo ani malinkatým kouskem toho štítu. Naprosto bez problému. Máme kompletní kontrolu nad Terranama. Když já to sice takhle říkám, ale on utek tady s jednou tou kolonizační lodí. A tady je nějaký červený to, takže tam asi myša. Na myši něco je,
Vesmírný pirát, aha. Tak vesmírný pirát nás úplně neděsí. Každopádně tohle, že by tady byla nějaká? Ukáže mi to, kde je, nebo to musí mít vyloženě prozkoumat. Má to, ten systém má červený název, takže bych čekal, že to je jeho systém. Je růžovej, ne červený. Já jsem barvoslepej. Tady to je fialová, že jo, nebo jak se říká týhle barvě. Já neumím barvy, promiňte, moc se omlouvám. Dobrý, další tak se přesuneme tam a budeme tam sedět na té orbitě prostě, dokud on nevytáhne nějaký bordel. My si tady můžeme zatím dělat, jak se to říká, jak se tomu říká, vojenský transporty po dvou kolech, víš, že jo. Já bych se s tím nějak jako, no teď 300 kreditů se možná za kolo nevyplatí úplně, ale pak začneme dělat hned další vojenský transport a budeme muset postupně se tam prostě přesunout. Těch špionů máme tři prdele, já nevím, kam je posílat. Oni se ty špiony prostě dělají permanentně. Pořád a permanentně. Aha, znečištění je tady docela nepříjemný už. Budeme uklízet znečištění, tady takhle prasneme tady tohle z toho. 95% už je docela nepříjemně blízko 100%. 100%, já zase čeště, čekat, tak, výborně, čekat, a pokračujeme, co dál? Už to začíná trvat díl, ty kola, pirátský plenitel mi chce zrektit průzkumníka, no, tak co mám s tebou dělat? Já si musím na ty průzkumníky dát nějaký zbraně, protože tohle je fakt strašný. Odhalen nepřátelský špion, od teranů? Cípni. Tak, kolik jich má, ty vole, zabít. Je podal dva špiony najednou. To je hajzl. To je hajzl. Každopádně, Borče, pojď sem. Proč se nám tohle z toho oddělilo? Já myslím, že je to jedna flotila. No. No což. Zase, nemáme žádný bomby na těch. Já se neponaučím prostě. boha. Musíme udělat nějakou krásnou tady rodičku, která má bomby. Bomber. To bude možná on. Pětkrát ho asi nepotřebujeme úplně, ne? Bomber 5. Když já nechci bomby, právě v ní mu umře ta populace a já chci tu populaci to. Jak se to říká? Chci z té populace udělat vlastní populaci, prostě udělat z nich slavy. Tady to je teran? Teran? Varpový bod. Loď terané. Tady jsou terané. Tady jsou terané. No, máme tady tři vojenské transporty. Nevím, jak se tam. Teda jako objevili, ale dobře. To by možná i mohlo stačit. Jsme tady dokonce dřív, než silikoidi. Ten tady má akorát křižník. Kouká teda trošku jako nehezky na nás, no. Kdyby chtěl, tak nás smaže, že nebudeme vědět jak, ale to nevadí. Můj systém, moje planetka ještě zkontrolujeme. Jestli velká pozemská, no tak tam to úplně nestojí za řeč. Tahle by možná šla, sice není moc velká, ale je vodní, což je super. Každopádně tady to je naprosto bez diskuze. Další Atlantis máme. Atlantis 2. Celkem nechápu, proč tu tam ten silikoid vyvraždil. Ten městský stát, když v podstatě jako pak tu planetu nepoužil. Jaký je tady jiný důvod k vraždění městských států? Možná má jiný, nebo městských států, civilizací, které nejsou ve vesmíru, to je asi konkrétnější. Biosféry. Potrava 2 je prioritnější. Koupit 320, jasně, že váháš. Nebudem čekat nějakých 20 kol, my máme peněz, že nevíme, co s tím, peněz jak želez. Tuhle planetku teda zaberem, až se tam za ty 3000 letí dostane naše flotila těchto blbců. Vám, že to nesestřelí po cestě nějaký piráti s útokem 6. Uvidíme, no. Fregaty. Tak, já těma fregatama poletím tady retit asi tyhle ty špiony. Špiony? Piráty. Piráty. Tady nějak hodně. Aha, tak ty už jsou si vyrektit. Sdílet mapy chceš, určitě. Nevím, proč mám tu platbu kreditu jako zakázanou nějak. No tady asi není to jako v Civce, že když vám někdo něco nabídne, tak vy můžete poslat counter jako nabídku prostě, že řeknu, hele, takhle to nechci, ale chci, když mi dáš o 20 kreditů víc, tak to vezmu. Že to tady prostě není, to asi musím odmítnout a jít znova ukázat informace. Hele, to je krása. Vojsko 14. To je konkrétní číslo. Co se dá dělat s tím?
mají tady takový to z toho pána prstenu, tu točící se. Dobře, to jsme rádi, že jsme si to takhle vyřešili. Vojenský transport můžeme upgradeovat, a co na něm upgradeujeme, prosím tě? Posílený motory. Cestovní rychlost 0,5. Cestovní 0,5 jako krát 0,5 nebo plus 0,5, protože by to bylo krát. No, doufejme, že teda ty, že to znamená, že budou ty naše loďky rychlejší. O, ale... Galactic neighbors should take heed, as the Silicoid Crag has taken over another planet. It's a race to the top for sentient beings across the galaxy. Silicoidi mají 8 planet! Jsou hejzlové! My jsme nějaký McLarové, já vždycky to hraju tak jako hodinu týdně, takže já zapomenu, jak se jmenuje ta moje rasa. A potom mám problémy s tím. Můžeme upgradeovat, ale kapacita trupu nám došla. To mám radost. A co jako mám dělat teď? Jo, já to můžu vylepšit. Tady útok někdo přeložil jako zaútočit. Výborný. Gratuluju. My jsme totiž... udělali něco, co můžeme jako vylepšit, nebo co? Co můžeme vylepšit na urychlovač? Proč bychom fúzní bomby vylepšovali na urychlovače hmoty? Proč bychom iontový fúzní paprsek vylepšovali na fúzní bombu? To je asi nějaký jiný design, který mi to doporučuje z nějakého důvodu, který fakt jako celkem nechápu. Co je jako špatně? Z 11 fúzních bomb chceš udělat 6 fúzních bomb, jo? To je výborný nápad. Halo. Vylepšit. To je docela hezky, co to udělá? Jo, to je výborný, no. Oni asi změnili. Jo, takhle. Že oni jsou tam štíty, které přidávají na váze. Ne, nejsou, jsem jenom plpej. OK. To je dobrý vědět. Nic. Nosnost. Velikost. Iontový pohon. A ten jenom o jednu větší než to. Tak oni asi jenom změnili v tom updateu, kolik těch zbraní může být na nějaký lidi. Když tady mi to píše, že to Hull Space Used 60 ze 110. Tak kde máme ten zbytek? No. Vzhled nám asi nepomůže moc kváze toho plavidla. Může tady nějaký rozpis, kolik ta kapacita trupu je? Jo, tak je to ze štítu. Já to věděl. Jontový pohon? 81. A když je tam fúzní, tak je to 80. Když je tam jaderný, tak nic. Tak nic, tak tam dáme vyprázdnit, nebudeme mít žádný pohon a bude nás táhnout koně. Myslím, že je ideální celkem. Dobře, jako ten pohon chceme určitě nejlepší, ale pancíř může být jakýkoliv chceme. Počítač, ten vůbec nic nemění. Štít, ten mění. Takže štíty na bombardérech určitě nepotřebujeme. Podle mě totiž ty štíty dřív nebraly ty body, ale teď berou, nebo něco v tomhle tom smyslu. A asi to celkově předělávali, že prostě zabírají víc. Tím pádem si můžeme naklepat tam víc těch fúzních bomb. Bohužel tady nám chybí jeden bodík, aby jsme jich mohli mít 9, ale já si myslím, že 8 je akorát. Koukám, tyjo, tady jsou nějaký nový věci. Gravitonový dělo, to vypadá moc hezky, takový žlutej tamto nonc. Uměle vytvořených gravitačních vln. Tyjo. To bych potřeboval, když jdu vždycky na úřad někam, aby mi lidi uhli. Dobře. Tak to máme 8, krása. Tady to bude blikat. Jako mě to... Takže počkat. Jo. To fakt se stalo? Co se stalo? Já jsem něco smačknul? Jsem si modnul TS-ko v pozadí? Já jsem fakt profík jako v téhle hře, hoši a dámové. Já jsem tak strašně zmatený. Takhle zmatený jsem nebyl ještě. Ještě nepamatuju ani. Dáme učební metody, jsme říkali, že jo, naposled, že si dáme... Robotika, pozemní baterie, na to jsem taky koukal. Naváděcí systémy. Tady je to nějaký barevnější. Mám za to, že tady nebyly takový krásný obrázečky u všeho.
Nebo byly jenom menší, a nebo si to blbě pamatuju, protože jsem blbej. To je taky možnost. Učební metody dáme. A tímhle, touhle zmateností to pro dnešek asi ukončíme. Já vám moc děkuji za sledování, jako vždycky. Jestli se vám video líbilo, tak můžete zanechat like, komentář nebo i ten odběr. Díky vám za sledování a u dalšího videa se uvidíme zase. Tak, čaute!